być, chłopcze. Vítám u nočního farmblogu. Myslím, že už to je třetí díl. Momentálně jdeme na pole. Dneska sečeme jak pšenici, tak ječmen. Zatím nám počasí přeje kolem 24 stupňů. Ještě přijel na pomoc druhý kombajn soukromý farmy Nová v Kochánově. S klasem Elektroklas Lexion 550. A my jezdíme k druhému kombajnu společně s Pavlem, který má Kejse s Megou, a jelikož zítra má pršet, tak to musíme dneska trošku natáhnout. Co to půjde, tak budeme říct. Když ječmen nepůjde, tak přejedeme na pšenici a asi to budeme dělat, dokud to půjde. No. Já tam ještě teda mám stoch, co tam bude navozit, kolega co vozí, co tam navozil. Vlastnem. Se navozil kolega a budu to ještě muset sestohovat. A než když zítra má pršet, že jo? Takže to musíme nastohovat. Aldar Pavle! Ty vole, ty se nepoznáš vystrát! Jsi v takovou hrubu! Ty vole, nech mě... Co, nemůžu ani vysrat už, nebo co? No jo, no, ale ty jsi nějak chyběl? Nechci mě s kým povídat! No, tak jsme si měli koupit lepší vysílačky, který dál došáhnou. To není může být. Jsem málem sejmul zajíce, moc tomu nechybělo. Chtěl to vzít, to by sranda. To je pravda, ty vole, dal bych si točený. Kdyby ty jsi nedal, Pavle? Dal bych si, no. Nějakou 12. Zítra bude. Myslíš, že bude pršet, tak půjdeš na pivo, jo? To je jasné. To už, Pavle, do kolika to vidíš? Myslím si, že tak do půlnoci určitě. A to vidí tak do 3 rána, než ještě se stohuju ten stoh. No, ty to máš delší. Já ne, já už budu dávno spát. Ale jestli chceš, tak já tě zavolám, aby ses nebál doma. To nemusíš, já se bát doma nebudu. Ale kdyby přece jenom... Vole, poflákalo toho dost, to jsem nečekal, že to všechno tady to skoro pofláká. No jako to, ti to posek. Přičuníci jdou v řadě za sebou. No vole, ty mi to říkáš, že je bez plní, to to je ale prvít. Konečně. Tak jeď. Já si tě natočím. Můžeš, Pavle, pozdravit do videa. Jo, tak Pája se s náma nebude bavit, Pája má plno práce, Pája je zaneprázdněn. Chápu, že nechtěl ujet. Říkal jsi něco? Jo, jo. Hm.
by se ještě mělo teda balíkovat, pokud přijel balíkovač, jelikož náš se trošku porouchal, tak by měl ještě přijet jeden, pokud to teda ještě půjde, jestli nepadne moc rosa. Ale ječmen zatím jde, tak asi by to mohlo jít, eventuálně teda. Uvidíme, no. Kurně, proč mám tady klinu? Jinak na komentáře četl jsem to, co jsem mohl, tak jsem odpověděl. U toho druhého fanvlogu ještě odpovím, jelikož teď jsem neměl moc času. A jak říkám, udělám určitě nějaký video na vaše otázky, co tam máte. Tak určitě udělám nějaký video. Když bude trošku klidněji, tak to nějak rozeberem a... Nemáš to na střeše? A tu máš druhou? Jo, vy ještě jedete, jo? Ty vole. Máme tady armádní stav trošku. Tamhle jsi šmachr, já to říkám furt, já tě budu všude chválit. No, to tady nemůžeš chválit nikde. Pak by tě každý chtěl být v práci, víš? No jo. Vždyť nic nesype. A už. Pane Drtiku, sype se vám zrní. Budu čekat ještě jakou dobu, ty vole. A pan Lisař už je tady, a pan Malý přijel, no jo. Ty vole, tady to je samá skvadra dneska, samý lepší člověk dneska tady. Kurník, ještě vyjdu do toho? No, původně tenhle vlog vůbec v plánu nebyl, ale říkám si, zkusím to, zkusím tu noční video, uvidíme, jak to bude vypadat ve střižně. Jdem za Paulem. Za Paulem, to je náš Paul. Pája. Žnem taky trošku ty letky. Au, au, kolejáky, ty vole, jsou díry hrozný. No, tady to dneska bude dlouhý, teda koukám. Jinak jsem ještě víc četl to omezení skrz ty Tatry. Tak prvé tam psali, že to bude jak na traktory nad 40, tak i pro ty Tatry, ale nakonec ne, nakonec to bude jenom vyloženě pro ty Tatry a tyhle podobný de facto Tatra traktory. Nakonec traktory se tomu vyhnou, jako byl by to nesmysl, že jo, spát do Fenda nebo do Case Tachograf a dodržovat nějaký ty pauzy, že jo. Pavle, ahoj! Hele, ne, že se cestou ztratíš, taky bych rád ještě, abys přijel, jo? Já myslím, že ne, jsi šikovný kluk. Jsi dobrý, Paula to je hvězda, která se ti nezdá. Vozí velký kůry veliký, jsme se s Paulou taky ty. Hej, ty víš, Pavlo, že tě máme rádi. No právě. Tady požerám, tady. To je jedličku v ústav tohle. To je pravda. Jeden buzerant vedle druhýho. Nebo takhle, jeden buzerant střídá druhýho. Poslední a jedeme domů, no, jedeme domů, já jedu z toho.
kolik je, půl dvanáctý bude. Vyslipem a jedeme z toho. Stili hodně, tyjo, ten jeden z těch balíků a čím jak to steklej. Ale pěkný balíky má, ale pěkný balíky, pěkná práce. Kombajnerovi už se nechce, tak skončíme brý. A ne, udělá toho dost. Myslím, že jsme udělali víc, než jsme mysleli, že uděláme, takže myslím, že bomba. Příští vlog nevím, z čeho bude. Fakt nevím z čeho, protože no, to máme jen kusí, že je takový. Vyvněme to tam. Tak jo, tak konec teda. Svítíme to ze světla a jdem. Každý normální člověk spí, ale co, zemědělci nejsme, my nejsme normální. My děláme furt. Ale pěkně už ta jera má, ty vole. Jede jak drak. Jo, ježišmarja, bych vám nepřijel ječmen. Jsem bojer nebo ne? Tak asi už ne. Kurde, aspoň tohle mohu dolíznout. Ach jo. Nic no. Nevadí no. Nic, tohle vykopíme, schrneme to tam a pojedu z toho, protože je 4 ráno a pršet a já tam toho mám po kokot. To, co svozil dneska, tak se z toho normálně, já nemůžu být ani zprostý, vidím, mi to tady zakážu normálně. Ach jo. Ale doufám, že takové to video bude dobrá, protože fakt nevím, jak to ještě. Pořádně jsem to v noci ještě neskoušel, takže snad to bude dobrý. Myslím, že tohle byla poslední nějaká dlouhá noc a zítra jestli budeme svážet balíky možná, jestli uvidí se podle počasí, jo. Jestli sváželi balíky, jo. On má pršet, no. Tak uvidíme. Abych vám něco natočil, uvidíme. Taky mě napadlo timelapse udělat prostě manipulátor prostě zezadu. Jak nakládám balíky třeba timelapse, já nevím, 2-3 minutovej a dát to jako, myslím, že by to vypadalo dobře. Uvidíme, no. No, začíná podivně foukat, kurník. Tak možná to stohování on taky natočím ještě. Ale uvidím, jestli to vám sunu, ještě tak to sunu. Za tohle, je to střihnu a dám vám kousek toho, ať vidíte taky práci vlastně z toho vádí. No. Jinak lidi tady asi mají určitě radost, že jim tady jako v 11:30 jezdíme v pátek a všichni se určitě rádi vyspali, ale ne, zemědělci tady jezdí, děláme jim tady bordel. Krásný, ne? Paráda prostě. Řadíme. Jinak někdo tam psal, že bych chtěl ukázat družstvo. Takže určitě v nějaký třeba nějaký díl určitě dám vinu tomu, že bych ukázal naše družstvo. Není to žádný špičkový podnik, to ne, ale prostě ukážu vám to, já se to nestydím, jak to vypadá. Myslím, že ne. Se snažíme dost, děláme pro to maximum, aby to nějak vypadalo. A myslím si, že to jde správným nebo dobrým směrem. Nějaká hudba, aby jsme nebyli unavení. O, zlomíme to hned radši.
Zapneme to, aby neměli keci nějaký pánové. Brámy na silnici. Ale se mi líbí prázdná silnice, to je bomba. Tak to prostě má být. Se toho moc nevidíte, ale... Tamhle ještě se druhá parta. Asi se kamion nějaká trošku asi vzbudil. Možná jo, ale to mě je jedno. Má tady stát. Nic proti kamionáku samozřejmě, cením si jejich práci. Nejde žádná sranda v dnešním kor, v dnešním provozu. Kdy je takový velký kolos, jo. Ako když víme, jaký jsou dnešní řidiči, jaký jsou, tak jako mají můj obdiv, že to prostě zvládnou sedět tam prostě celý den a je tam někam prostě kus velký pěkný testy třeba, já nevím, do ciziny, jo. Asi bych z toho, nevím, jako láká mi to zkusit, ale na druhou stranu jsi prostě sám, jsi na všechno sám, musíš spolíhat sám na sebe čistě. To když jdeš do té ciziny teda. A druhá parta. Ty vole, oni to dožnou, oni to nedělají, si myslím tady to. To nedělají. Čau Tome. Jo, takovýhle kombi, kdybychom jeden měli, to byla paráda. Snad se jednou dočkáme. Někdo tam psal, no, jestli máme řetačku, nemáme. V dnešní době si myslím, že pro tak malý podnik se ani zařezačka nevyplatí. Těch tady, co máme, to je stejně senáž, že děláme senážním vozem. GPSky přejedou služby, kukuřice přejedou služby. A žito většinou taky děláme sběrákem, no. Takže... Myslím si, že to je asi zbytečná investice pro nás. Když jsme teď kupovali nový sběrací vůz, který nebyl zrovna levnej. Zase se nedostanu brzo domů, no. Člověk se může modlit, aby aspoň zapršilo. Hej, Paulo! Jestli on tam u mě určitě neuslyší. Hej, Paula, to je hvězda! Já se neuslyší, buď je venku, nebo už má vyplou tu. Nebo už má vyplou vysílačku. Hej, Paulo! Ale bylo vysílačku spíš. A nebo to přes ten kopec nešel. Tady to s náma skočí, tady musíme opatrně. Tady to člověk musí znát, tady musí znát každou díru. Ale tady když to znáš, tak prostě hledí ty druhý. Takže si nepomůžeš. Jo. Tady taky, tady někdy musíš projet takhle, bude to dobrý, ale to je z těch lepších díst, ta lepší díry, tady musíš takhle a musíš to i prokličkovat, abys to tady trefil. Hej, Paulo! Paulo! A krásný kopec. Tady jeden borec. Tohle ono se to asi vyvědu nezná, ale tenhle kopec, jako kráva. A jeden borec v lani tady normálně s plným opavákem, si nezapl vzduch a jel z hora s plným. Hrozně si stěžoval, že mu to nebrzdí, jo, podej by nejsi, nebo takže kohout na vzduch, že jo. Divím se, že se nezabil, ty vole. To je jako, může být rád, že mu ta 70 brzdila,
ale to se prostě někdy stane, no. Trošku to rozhulákáme. Tohle to je dobrý traktor, tohle z tohohle vytáhnete pary jak nic. Teda z kopce, no. Podobně se těch 47 to dá. Na tu dopravu je dobrý tenhle. Přesně vidí dobře. Nakloní. Pavlo! Vždycky čeká. Tady taky vypíčil to auto pěkně. Frčíme. Hendrikej už. Paulo, ty už tu nejseš, co? No, všichni pojedou domů, vole, a tady ještě budu chcet. To má víc než na 2 hodiny. Už si domyslím ten materiál, co tam dovést, ty vole. No jo, prší, to se dá dělat, bude pršet, takže musíme to shrnout. Já jsem si nevzal televizi, ale jsem se aspoň přitom koukal na film. Paulo, kam jedeš? Místo Vrtáce. Místo koho? Vrtáce, že si bere na hůrku, jak to někdy místo jedej. Cože si bere? Cože si bere, že on je, že co? Vrtáce, že bere tady domů, tak to někdy místo jedej. Jo takhle, jo, dobře. Ještě jel domů, jo? Takže jel domů, jo, táta? Já ne, jste ještě u kamenu a ještě připojené domů, tak abyste se vystříleli. Jo, já půjdu ten stok schrnout. Ty vole, po kokot si myslím, že tam toho máme, se z toho ojebu. No co, natankuju a pomalu to půjdu stohovat, nikam nějaký spěch. Ej. Vyfakoval to, on si ani neumí zapnout vysílačku. Prej vítěrem. To musím oblejzat, to jsem zase vymyslel, hezkou fekundaci. Musím to pak hezky. Kam za to, namontovat. Někdo tam psal, že by ty farm vlogy mohly být další, takže tenhle bude asi jeden z těch dalších. Zkouším, jak se to chytí, jo. Nebudu určitě točit furt ty vlogy, ty farm vlogy. Tam bude to furt. Říkám, proč to je svítí? JCB? JCB? Tohle plnou klíta ještě tak překrá asi. Tak. Tam je trošku už vidět a to bude. To už je moc, co? Ne, dobrý, akorát.
to přihnul. Tak máme vysypáno, skováme to někam po střechu asi. Asi zaplachtujeme radši, protože má pršet, tak hodíme takto po střechu. Známe, jsem se mi tam moc covat nechce, ale tak aspoň zaplachtujeme. Tak jo, tak asi to pro tenhle díl by to bylo všechno. A jestli se vám tenhle díl líbil, tak určitě mi to ohodnete v komentářích. Pokud máte nějaké otázky, jak se k ní ptejte, pokud je tam nějakou kritiku, určitě taky napište. Jinak pokud možno, tak sdílejte, lajkujte a odebírejte. A doufám, že vy už tuhle dobu spíte. Takže já vám spíš přeju takhle hezkou dobrou noc nebo hezký den. A zase u dalšího farvlogu někdy. Tak čau.